vás u dalšího výkladu, milí Bejani, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Celkově ve svém životě potřebujete nadhled. Je spoustu věcí, které si chcete promyslet. A nechcete udělat unáhlený závěr ve svém životě, zvlášť co se týká jedné osoby. Protože přestože některý z vás s tou osobou ani nemusí tak jakoby komunikovat, to neznamená, že vám na té osobě přestala nějakým způsobem záležet. Ale tím, že ji neumíte nějakým způsobem, vy tu osobu zpracováváte na té emocionální úrovni. A celkově máte pocit, že to není o tom, že byste byli lhostejní k lidem kolem sebe. To vůbec ne. Ale vy zase se tak jakoby trošku podivně ztrácíte ve svých emocích. A nevíte, co máte dělat. Máte pocit, že jsou věci, se kterýma nedokážete vůbec jakoby hnout. Ale proč byste s těma věcma museli jakoby hnout? Všechno má svůj čas. To, že nějaký věci a nějaký lidi vnímáte jinak, byste si ale neměli říkat, že vy jste ty špatní. Vy se jenom vyvíjíte. Vy jenom rostete. Mění se vám teď prostě myšlení. A trošku někteří z vás právě bojují s tím myšlením a se svýma emocema. Ale to je právě v tom procesu, ve kterým se teďkon vy nacházíte. To, že potřebujete nadhled nad nějakýma situacema, je dobře. Protože takhle se z toho bludního kruhu, vy se z toho bludního kruhu, z těch věcí, kde máte pocit, že jste se prostě nějakým způsobem zasekli, tak jste se jakoby, máte pocit, že se jakoby distancujete od nějaké osoby. Děláte to správně. Ale neměli byste mít takový ty pocity, že jak se měníte, takže se měníte, jakoby někteří z vás může mít takový ty pocity, že se měníte, nerozumíte si ještě víc než předtím. Ale to je právě ten paradox. Jestli začínáte právě více věcí uvědomovat a začínáte právě více věci prociťovat. Měli byste do toho dávat ještě trošku jakoby víc svý intuice. A ono vás ta intuice skrze ty emoce, ono vám to tu cestu ukáže. Jak z toho ven. A to už vlastně ve své podstatě, ve svém vnitru už teďkon jakoby děláte. Ale nejde všechno hned. Tenhle ten proces, který u vás nastává, chce svůj určitý čas. Mnozí z vás pochopili, že nemá cenu se vztekat, že něco rychleji se nedá urychlit. A jsou věci, které se snažíte jakoby z toho života jakoby pustit.
vypouštět nějaké věci ze svého života. Ale pořád jakoby ten rozum ještě vám tam jakoby nahlodává, jako jestli děláte správně, jo. Ale mě karty říkají, že ano. Takže vy teďko nebojujete s nějakýma lidma. Vy teď bojujete rozum srdce. Jeden z vás tam jakoby ještě pořád chce cpát hodně jakoby násilně ten rozum, jako jo, že si chce vydobít něco. A budíš. Ale o tom bude ten příští týden. Pro vás. Nemáte se čeho ale bát. Ty strachy, ty obavy, ty deziluze. Někteří z vás dokážou nafouknout do takových jakoby velkých věcí a pak máte pocit, že tyhle ty věci vás převyšujou. Pak se v tom točíte, v tom bludném kruhu. Pak nevíte, co máte dělat. Pak vás to dusí. Pak se ztrácíte ve svých emocích. Rozum vám říká tohle, emoce vám říkají tohle. Snažíte se s tím pracovat. To je super, já tady vidím tu vaší jakoby snahu. A jde taky o to, že nikdo z vás nechce být jakoby, už tak strašně jakoby naivní, má pocit, že byl ve svém životě byl hodně dost naivní a že teď jakoby teď bude ukazovat, že není. A to je dobře jedno z vás, který to takhle přesně má. To není hra, kdo z koho. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.